Pardubická aréna patří k jedné z nejhezčích hal v lize. Samotná hala vyrostla v Pardubicích již koncem 40. let. Do současné podoby se hala proměnila ale až v roce 2001, kdy prošla rozsáhlou rekonstrukcí. Po rekonstrukci byla v přízemí haly vybudována prostorná mixzóna pro rozhovory s hráči. Nabízí tak veškerý komfort pro novináře. Zde probíhají i tiskové konference po utkání. Tipsport Arena nabízí dobré zázemí i pro hostující celek. Prostoru pro hráče je dostatek a i trenéři a kustodi mají místnost pro svůj klid. Moderní aréna nabízí fanouškům kapacitu 10 194 míst. Pardubice získaly během své historie celkově 6 historických titulů mistrů republiky. Veškeré tituly jsou zvěšněny na původních sloupech ze starého stadionu. Zázemí pro mládežnické týmy je v pardubické hale vynikající. Mládež má jen pro sebe k dispozici dvě výřivky a saunu. Všechny mládežnické týmy mají kabiny pospolu a průchodem se dostanou do obou hal. Malá tréninková hala nabízí veškerý komfort, především pro výchovu mládežníků. Pardubický A tým má fantastické zázemí. Postupu spojuje chodba kabinu se všemi místnostmi pro využití potřeb pardubických hokejistů. Dominantou je i velká regenerační místnost, kde mají hokejisté k dispozici bazén a výřivky a veškerý komfort pro svoji regeneraci. Další místností je také velká posilovna, kterou využívají všichni hokejisté z celého klubu. Pardubice žijí hokejem a návštěvnost arény dosahuje nejvýše v lize. Z pardubické haly historie přímočíší, ačkoliv toho z původní z toho stadionu, postaveného koncem 40. let, po rekonstrukci moc nezbylo. Ale Pardubice si svou historii připomínají pomalu po celé hale. Právě město z východu Čech vychovalo řadu legendárních hráčů, jakými jsou například Vladimír Martinec nebo legendární Dominik Hašek. Zajímavostí Pardubic je také, že se většina lidí připravuje na jízdních kolech. Zvedení klubu tuto dopravu využívá také například bývalý brankář Dušan Salfický. VIP prostory opět nabízejí partnerům velký komfort. VIP jsou uspořádány do skyboxů a některé z nich jsou přesně upravené na míru svým sponzorům. Sektor pro hostující fanoušky je úplně oddělen od ostatních sektorů. Bohužel velkým negativem jsou historické sloupy, přes které čtvrtina fanoušků hostí nevidí na branku.